Doprava jako taková je velká, velmi důležitá oblast ve vztahu k našim občanům, kteří to vnímají, a jedná se především o dva zásadní úkoly. Za prvé je to stálá modernizace a zlepšování kvality silnic druhých a třetích tříd, kterých máme v našem kraji téměř 1800 kilometrů. A druhou velmi důležitou oblastí je veřejná hromadná doprava. To jsou věci, které mají prioritu ve Zlínském kraji a řešíme je na prvním místě. Jsou jiné oblasti, které doplňují dopravu, jako je bezpečnost silničního provozu, otázka lobbingu ve vztahu k státu, co se týká krajských silnic a železnic, tak abychom doplnili krajskou infrastrukturu o sítě, které jsou důležité pro činnost a funkci kraje. Velmi aktuální otázkou v současné době je veřejná zakázka na nové dopravce, autobusové dopravce ve Zlínském kraji. My už více jak rok pracujeme s týmem odborníků krajského úřadu na tom, abychom takovouto zakázku řádně připravili. A ten výsledek je v tom, že tento týden v pondělí tato zakázka byla vyhlášena a očekáváme výsledky, které budou z pohledu uchazečů, jestli se přihlásí do této zakázky. Kraj je rozdělen do 6 oblastí, v podstatě se jedná o okresy, výjimečně je zvlášť vyčleněno Valašsko-Kloboucko a Valašsko-Mezítsko a Rožnovsko. Ta zakázka je na 10 let a ta hodnota je více jak 7 miliard korun. Tak pokud jsme mluvili o veřejné zakázce na linkové dopravce, tak my samozřejmě očekáváme od této soutěže nejenom dobrou cenu za dopravní výkony v našem kraji, ale také zvýšení kvality dopravy, jinými slovy novými autobusy, které budou vybaveny klimatizací, bezbariérovým přístupem, případně Wi-Fi-nou i dalšími technickými věcmi. Takže kvalita pro cestující je důležitá a my bychom rádi zase dostali více našich občanů do linkové autobusové dopravy zpátky, tak aby využívali tohoto bezpečného prostředku k cestování.